Letošní 57. ročník Chopinova festivalu se uskuteční ve dnech od 11. do 21. srpna. Ve čtvrtek 11. festival zahájí preludium v 18 hodin v domě Chopin. Je to mimořádný program v tom, že vlastně v tento den se na jednom místě setkají dva vynikající klavíristé, nejenom v jednom sále, ale dokonce i u jednoho klavíru, a to je profesor Ivan Klánský a Martin Kasík. Slavnostní zahajovací koncert ve Společenském domě Kasino je na programu v pátek 12. srpna v 19 hodin 30 minut. Tentokrát solista přijede z Litvy. Jsme velice zvědaví, předchází ho veliký ohlas. Je to vynikající klavírista, který koncertuje po celé Evropě, dostal se i do Spojených států amerických. Další dny budou věnovány klavírním recitálům Friderika Chopina. Kromě vynikajících klavíristů z Polska, z Německa, ze Švýcarska, pochopitelně i z České republiky, budeme mít možnost zaposlouchat se do hudby, kterou nám přednese kvartet violončelový z Prahy nebo Kvarnery Trio z Prahy. Středa 17. srpna bude patřit Komorní filharmonii Pardubice. Solistou ve středu bude Marek Kozák, což je jednak vítěz klavírní soutěže zde z Mariánských Lázní, jednak je to student profesora Ivana Klánského a je to vynikající klavírista, který sbírá jedno ocenění za druhým. To jeho nejnovější ocenění je vítěz Pražského jara. Novinkou letošního roku bude písňový recital v Modrém sále Tepelského kláštera, kde se představí Kristýna Kasíková za klavírem a Michaela Germotová doprovodí zpěvem. Uslyšíme několik písní Friderika Chopina, o kterých tedy málo se ví, že Chopin skládal i písně. Slavnostní závěrečný koncert v podání Západočeského symfonického orchestru se uskuteční ve Společenském domě Kasino v sobotu 20. srpna od 19 hodin 30 minut. Opět je připraven jeden bombonek navíc a ten pro nás už několik roků připravuje Zdeněk Merta. Tento program je nazván Postludium a bude se odehrávat v Městském divadle v Mariánských Lázních následující den po oficiálním zakončení Chopinova festivalu a bude to tentokrát program věnovaný francouzskému šansonu. Součástí doprovodného programu budou mimo jiné i výstavy v Městském divadle. Jak viděl Friderik Chopin Mariánské Lázně v roce 1836 a polský Chopinovský plakát a Senkievič 1846 až 1916 až 2016.